Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Player Unknown's Battlegrounds, tedy PUBG. Říkal jsem si, že bychom si mohli po nějaké delší době zase zahrát. Hlavně já bych si mohl po dlouhé době zase zahrát. Zhruba touhle trasou letělo to letadlo, který tamhle spadlo. Evidentně nedoletělo moc daleko. Přemýšlím, kam s tebou, kam se sebou, kam se mnou, kam skočím. Zkusíme to tady. Já jsem hrál po strašně dlouhý době včera, sám, jo, ten něco neskutečného, že jo, že hraju sám, PUBG. A říkal jsem si, tak dlouho jsem to nehrál, tak jako chtěl bych nahrát, jako natočit nějaký video, ale dlouho jsem to nehrál, tak abych si to zase osahal, tak si to zahraju prve sám. Říkám, to bude určitě stát za prd, že jo, určitě mi to nepůjde, takže se aspoň strapním takhle v soukromí a pak až budu natáčet, tak to bude lepší, tamhle do základny, 3, 4 možná víc. No a normálně hraju. Prvé to vypadalo na úplně takovou tu klasickou mou hru, když jsem se každému vyhnul. Já teda upřímně nedělám to úplně záměrně, jako že bych se každému vyhýbal. Jo, ty krásu. To není můj cíl úplně, to je taky jako podvědomá reakce. Jakože se každému prostě vyhnout. Vezmeme si M416, protože já ji prostě mám tak nějak jako radši. No to asi brát nebudeme, když máme vektora. Ty kráso, tady je nábojů, tady je SCAR, ještě UMPčko. Pistol asi brát nebudeme už. Tohle to brát budeme. Tak. No a hraju, že jo. Říkám si to, ono to bude zase taková ta moje... Taková ta zedo... Takový zbraní tady. Taková ta zedovina, jo, že... se nic neděje a skončím 10. prostě. Dlouho to tak vypadalo, nic se nedělo, pak jsem zabil jednoho. Ale to byla samozřejmě taková... To jsem ho zabil omylem, no omylem. Já jedu buginou a najednou přede mnou člověk, který, že jo, AFK, tak jsem ho přejel. Omylem. A já, kar, ty bláho. Strapníme se s karem, proč ne? Strapníme se s karem a to bude velká sranda. Takže tak. No a pak dlouho nikde nic, že jo? Kde to bylo, sakra? Dlouho nikde nic. Nikoho jsem nenašel, pak jsem se schoval v nějaký... Jo, u toho radaru. Byl radar. Tam jsem se schoval. Přepnout bych si mohl. Tady to bylo. Nebylo? Ty vole, kde to bylo? Tady to bylo. A teď jsem tam samozřejmě někoho zaslechl, že jo, nebyl jsem tam sám. Slyším kroky a celou dobu tam byly kroky, prostě celou dobu tam někdo byl se mnou. A nevím, jestli o mě věděl, nebo ne. Sakra. Co mohl mít na vektor. Každopádně já o něm, jo, nebo to bylo fakt takový jako hodně potichý kroky. Já jsem si říkal, ty bláho, tak buď to laguje hra a jsem to já, si tohle zesílím, anebo tam někdo fakt je v tom spodním patře, no a to je jednička, jo. A on tam fakt někdo byl, protože pak když už šel kruh, já jsem čekal tak nějak jako na závěr úplně, tak... Po mně začal někdo střílet, tak jsem se naštěstí schoval.
Já mu to tady popisuju, samozřejmě lepší bylo, kdybych to natočil, jo, ale to jsem říkal na začátku, že prostě ty vole další, co to je, Red Dot, ještě vezmeme jedny náboje. Tady předpokládám, prostě nikdo nebyl. Co já potřebuju? Puškohled. Nějaký lékárničky. Granáty, lepší vestu. Trojkový batioh by taky nebyl špatný. Ale to se asi tady nedočkáme. Mimochodem, minuta. Lepší vesta, super. Tady by neměl nikdo bejt. Kolik máme nábojů? 100 do karu. To je, prosím, pěkně zbytečné, takže 35 zahodíme. Myslím, že i víc můžeme zahodit v klidu. Ale necháme to takhle. Tommy gun. Samý lepší zbraně tady nacházím. To je fakt jako... to je takové, taková facka pro mě tady. Přeskoč to. Jakože... jsem mohl mít takových skvělých zbraní, jako je Tommy gun a Vector, brokovnice, no tak ty jsou všude, že jo, to nic, ale víte, co tím myslím. No a já samozřejmě si vydám jako s Karem, jo. Já, který prostě se snajperkama Seneca. 40 nábojů, to bude stačit asi jo. No a tak tam toho týpka jsem zabil nějakým záhadným způsobem, protože jsem mu dal asi dva zásahy a byl po něm. A pak jsem utíkal a najednou drop přede mnou. On už se ten kruh zmenšoval, už bylo asi jenom 30 lidí. Kruh se zmenšoval. Ty vole, tady je věcí SKS-ko. Shit! Kruh se zmenšoval a už jsme byli, co? Ale tady po schodech dolů jsme nebyli. A najednou drop. A já si říkám, tyhle, tak jako chvilku jsem na něj koukal. Nikde nikdo. Si říkám, no tak asi to risknem. Lékárnička, to jsem potřeboval. Jo, aha, to jsem potřeboval, no. 30 dropnem ještě. To myslím, že bude bohatě stačit. Já myslím, že jsme tak nějak jako ready, set, go. A myslím, že jo. Ale dobře, tak jo, tak jdem. No, nejsme ready, set, go, samozřejmě, ten puškohled. No, jak si říkám, jakože... dobrý, tak zkusíme drop, sice tam nic není nikdy pro mě. Jenom snajperky, že jo. Protože Tommy gun vyndali. Co tam ještě je? Není tam groza tam? Nebývá tam groza? Možná, nevím, už teďka nesleduju ty updaty. V podstatě nikdy jsem nesledoval, takže tak. No ale bývá tam kulomet, no, ten taky k ničemu víceméně. A já jsem to teda vylutoval a světě div se, AVM-ko a 8x-kou, si říkám, no ty vole, já měl jako docela dobrou výbavičku, já měl dvouhlavněvou brokovnici, naši oblíbenou, měl jsem AK-čko, ke všemu prostě dost nábojů, říkám, ty vole, tak já to prubnu, naštěstí nenatáčím, nestreamuju, nikdo to neuvidí, tak si zase strapním, že jo? Nebo si to vyzkouším aspoň. Ty jo, šel jsem s tím a najednou borec přede mnou, neví o mně, nasedá do auta. Tak já zamířím, že jo? No a netrefím se samozřejmě, to je úplně jasný. A na druhý zásah, ten byl zásah. Druhý výstřel, to byl zásah. To jsem se trefil. Dokonce možná headshot, nevím, každopádně jsem se trefil. Byl po něm, po týpkovi, pak jsem se mu snažil ukrást dáči, do který nasedal. Z nějakého důvodu mě to furt házelo na místo spolujezdce, ne na řidiče, i když jsem šel jakoby
ze strany řidiče, tak mě to furt házelo jakoby spolujezdce, protože ta mrtvola jeho tam zůstala a začala se tam divně točit. To auto pak mělo fakt vtipné vlastnosti jízdní. A my jsme letěli takhle, že jo, tudyma. Jo, takže jsme přesně v tom pásu, kde je spousta lidí. Takhle jsme letěli. Z jasnej to půjde. Ty vole. Okej. Okay. Protože tahle strana je taková osvětlená. Ty textury tak světlejší. No takže jsem někoho killnul, jo. S AVMkem. Snad po prvý životě. Jsem někoho killnul s AVMkem. A to byl teda třetí kill, skončil jsem nakonec 14. Protože jsem tak, vzhledem k tomu, že jsem tam jak dement nasedal do tý... Jo, to je neviditelná zeď. Že jsem tam jak dement nasedal do tý dáčie, tak samozřejmě čas vypršel. A... Jako teďka. A my to máme poměrně blízko. A... Zraňovalo to už, jako docela hezky to zraňovalo, no. Takže to nebyla žádná sranda, no dojel jsem za kruh a snažil jsem se, vystoupil jsem, snažil jsem se vyléčit, jo, samozřejmě to bylo plný lidí tam, takže hnedka jak jsem vystoupil a zmateně jsem tam pobíhal, jako vždy, tak boom ho, pizzo, prázdko a bylo po mně a 14. místo z toho bylo, což není vůbec zlý. V takový dlouhý době se třema killama, z toho jeden AVMka a jedna teda AFK kill, ale a jedno. Teď nás to trošku chytne ten ta zeď, ale jenom mírně. To mě nic moc neudělá. Bychom se mohli tady schovat. A s naším obrovským skoupem se snažit zjistit, jestli náhodou někdo nejde z jasnaje. To je skoup, ty bláho. Normálně, jo, víte, co jsem viděl? Docela skvělá funkce zoom. Člověk, týpek měl red dot na karu a ležel někde a dával si před ten zaměřovač lupu. To říkám do it yourself. A tohle bude bolet, to je plný lidí tady, my půjdeme asi tudyma. A tady půjdou lidi z jasnaje, my musíme ale už vyrazit. Tady nemůžeme takhle vysedávat. Takže tak. Hele auto. Máme 2 minuty, za 2 minuty to stihneme dojít. To pravděpodobně stihneme, ale ne pokud bychom se s někým setkali a bojovali. Je to. Já si vždycky potřebuji jakože zastřílet. Říkám si, že si zahraju a zastřílím si. Ale já vždycky hraju tak, abych se s někým nepotkal. Vezmeme si autíčko a odfrčíme a z té strany bychom mohli takhle jít. Přes ten most to bude zajímavý, ty bláho, tady je takových vozidel na tom kousku tady. Tady vždycky někde zakempenej. Vždycky. Tady taky dost často bývají zakempený. Teď tak přemýšlím, když jsem přejížděl ten most. Mini. Protipěchotní.
nebo proti vozidlům a tak dále. Ale pak hnedka v zápětí jsem si... jsem si uvědomil, že... jako asi ne, hele. Že jako asi ne. Protože kempení by pak bylo ještě o dost brutálnější. Tyhle, s tímhle nemám šanci nic trefit. Já nemám šanci s tím trefit jako nic ani normálně, jo, na to, když nemám scope. A je to na tom to nejhorší. Všechno tohle z toho může být zakempený. Tamhle někdo evidentně byl, tam jsou otevřené dveře nahoře. Takhle to není vidět, takhle to je vidět, jo, otevřené dveře tam jsou. A je to taky někdo prošel, ale tady to prošli možná směrem takhle nahoru. Což bude docela blbé, protože my půjdeme nahoru za chvilku. To bude zase ta hra, kdy nic a pak zemřu. Udělám 15. místo, 20. místo a byla to strašná nuda. Pak budete smutný z toho, že jste vůbec těch 20-30 minut dali na sledování tohohle videa. Tak teďka tak přemýšlím, jako jestli budeme točit dál, nebo jestli uděláme zase jenom jednu hru. Říkám se vlastně zase, že bych mohl udělat jako dvouhodinový video. Víte co, jako hodinu a půl, dvě hodiny videa. Jakože, když už ty streamy nemůžou být, tak že bychom je aspoň jako tak nějak simulovali. Přece jenom by to bylo dost podobný. Vyhání ten kruh někoho? Vypadá to, že vůbec nikoho. Tady nikdo. Na téhle straně, z téhle strany vůbec nikdo nejde. Takže jsem si říkal, že bychom jako mohli simulovat ty streamy, ty záznamy, že jo, že spousta z vás na to stejně koukala pak ze záznamu. Škoda, že jste nechodili na streamy, ale tak hold ne, všichni na to mají čas. A takže aspoň jako tak nějak bychom mohli to kompenzovat, no. Jenže problém je, že jak já teďka nahrávám převážně o víkendech, tak víkend pro mě, když nejsem s Mumlinko, tak se skládá z nějakých 12 až 13 natočených videí. Což většinou dávám pátek, sobota, neděle, takhle. A to jako tak nějak odpadávám pak. Že už nemám moc síly na to cokoliv jiného. Jakože ještě třeba streamovat dál, nebo... nám bude stačit minuta? Já mám takovýho tucha, jakože z téhle strany nikdo úplně nejde. Já jsem hlavně nikoho neslyšel, takže... tady jako... tady by bylo dobrý místo se schovat. Ale asi tady nikdo není. Lidi můžou být tady nahoře. Což asi budou. Tamhle to je co? To je nic. Ta linie toho kopce se mi fakt nelíbí. Jdeme. Musíme se pohnout. Bohužel na opatrný postup není moc času. Takže jakoby nějaký
takovýhle simulace streamu, že bych udělal hodinový až dvouhodinový video, který by v podstatě byl jako stream, že jo, protože co si budem povídat, ono to je víceméně stejný, akorát nebudu koukat do chatu a banovat někoho. Ale nejsou prostě moc na to síly. Musel bych nějak omezit ty videa přes týdnu. A teďka už jsme nějak najeli na dvě videa denně. Což je docela hezká nálož. Já sleduju, pozoruju a je mi jasný z těch počtů zhlídnutí, že část vás teda jakoby čeká, až budou ty série tak nějak plnější, aby si to mohli pouštět najednou a po sobě, to chápu, to já dělal taky vždycky, ale velkou část vás už to taky přestává pomalu bavit. Samej ten Warhammer. Přece jenom máme 5 sérií. A to není úplně každýho šálek čaje. Co si budeme povídat? A chtěl by to obměnit, no. Jenže to musím dokončit, já to nechci prostě jako, tak už vás to nebaví, tak to přestaneme hrát. To je přece jenom takový blbý dost, že? Myslím si, že jo, že to je blbý. Takže bych radši to dokončil. A poté, co to dokončíme, tak se vrhneme na něco dalšího. A už teďka natáčím nějaký série, nebo jednu zatím sérii, nebo jednu jinou hru, řekněme. Zvlášť. Mimo jakoby běžný nahrávání, respektive se snažím tamhle jeden. Mimo, jakože se ji snažím natočit celou prvé a až pak potom, co bude natočená, ji vydáme. Shit. Máme ten týpek jeden za náma a jeden před náma. Tamhle týpek. A je dost daleko, ale. Tamhle další týpek běžel. Jsem zahlíd. Ty vole, musíme mít štěstí, protože rozum nemáme. A to je jediný, na co teďka můžeme v podstatě spolíhat. Za náma totiž půjde týpek, to je jasný. Teď budu krapec ticha, jo? Jestli vám to nevadí. Protože jak to člověk nehraje, tak jsou to až moc velký nervy na mě. Fuck. Kde je ten týpek, co šel za mnou? Mě tak zajímalo, kolik lidí mě asi vidí. Tyhle strany vůbec nemám prozkoumaný. OK, tamhle někdo je. Kar, headshot.
M16. To jsem vůbec neslyšel. Kar jsem slyšel. 150. Kde je další kruh? Přede mnou. OK, blízko. 14 lidí naživu. 105? Ne, hovno, tady. Tady. 300. Severozápad. Čas, minuta. Ten týpek s karem byl v baráku asi, nebo u baráku, tam je ten komplex. Taky čtyři, no víc baráků. 14 lidí. Tady bychom měli být celkem v krytí. Wow, fuck. Já nevidím, ale je na kopci. To byla M16. Ty by mohl nabíjet. Ten už o mě ví. Neví. Top 10. Jeden kill. Dostanu infarkt asi brzo. Srdíčko mi... Srdíčko mi vyskočí. Ty vole, fuj, klid. Calm the fuck down. Z téhle strany. Ty vole, mě se třepou dobře pracky a teďka. Jo, to je, když na chvilku přestanete hrát PUBG, tamhle týpek, o tom vím. A jak si zapomenete, jak je to sakra intenzivní. Za mnou by teoreticky být nikdo neměl, protože kdyby tam někdo byl, tak už by nepřežil. Já se hlavně musím pohnout, ale... Ten s tou dáčí tady. Wow. Ten kamarád musí být ale pěkně... Wow, přede mnou. Dělej, kruh. Dělej. Ještě jeden. Au. Fuck. Jo. Sakra. Ten neměl, měl krásnou mušku. Ty vole, to jsou zase nervy, to vám povím. Budeme z toho dělat jedno video, nebo z toho uděláme další video. Mám za sebou tolik videí dneska, že už na to fakt moc nemám. Takže necháme to takhle, ale když tak pište, zdali byste měli zájem
vy, kteří ještě stále sledujete PUBG, jestli byste měli zájem o to, o čem jsem mluvil, tedy takový jakože simulovaný streamy, protože ten stream, já fakt nevím, kdy budou možný, jo. Ten poskytovatel prostě mi neustále posouvá datum, kdy mi tady zpřístupní pořádný internet a upřímně začíná mi to trošku štvát, mírně řečeno, takže nejdřív teďka to vypadá nějak leden únor, jo? Takže do té doby, pokud byste chtěli aspoň jednou za týden, za 14 dní nějaký jako hodinový až dvouhodinový v uvozovkách záznam PUBG, tak dejte když tak vědět a pokud vám vyhovují spíš ty kratší akce, jedna hra vždycky na video, tak taky dejte, když tak vidět. No, každopádně tohle se pro dnešek všechno. Moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry PUBG a my se uvidíme jako vždy zase někdy příště. Tak čau.